Dobrý večer, já vás tady všechny vítám jménem knihovny Václava Havla. Až tam Gábina dodáte ty rozmetané skleničky, tak pozveme dál dnešní strůjkyně večera. Paní Alenu Wagnerovou, která přichází, paní Dorka Prálovou. A zároveň se neostýchám. Zároveň se neostýchám vás vyzvat, že kdo bude chtít, tak ať si tam pro tu sklepku vína klidně dál zajde. A tím já končím, tady jsou poslední dvě kopie článku Dory a Prálové. Tady. Když bude veliký zájem, tak to tak ještě nahoře namnožíme. A tím já vám tak já to ještě jdu namnožit. A tímto vám předávám slovo. Dobrý večer, já vás vítám a moc si vážím toho, že jste sem přišli v takovém množství, ačkoliv zítra je státní svátek, takže jsme skoro zaskočení a příjemně překvapení naší návštěvou a je vidět, že vlastně osud Mileny Jesenské nebo význam Mileny Jesenské neumenší ani volno, které zítra je. Od smrti Mileny Jesenské uplynulo v květnu 70 let přesně. A nejsem si jistá, jestli je vůbec potřeba Milenu Jesenskou nějak obšírněji představovat, možná jenom v průběhu večera nebo rámcově, protože předpokládám, že se zde sešli především jesenskofilové a jesenofilky. To, co pokládáme za nové nebo za podstatné, nebo co bychom vám rádi dnes připomněli, je možná nějaký nový nebo hlubší pohled na Milenu Jesenskou, která vlastně byla interpretována vlastně po mnoha desetiletí docela nepřesně dezinterpretována a možná, že teprve s tím odstupem 70 let po smrti, já nevím, když tak mě opravte, dochází k zpřesnění a já bych si moc přála, aby i tento večer byl takovým zpřesněním a prohloubením pohledu na Milenu Jesenskou a právě proto je tady odbornice na slovo vzata paní doktorka Alena Wagnerová. Já nevím, jestli můžu předstírat, že si vykáme. Protože si vykáme. Dobře, tak. Ano, v televizi bychom si vykali. Dobře, ale tak budeme si vykat. Paní Wagnerovou taky samozřejmě není potřeba představovat, ale přece jen bych ráda řekla, že se zajímá vlastně už mnoha let o vůbec osudy žen 20. století, významných žen 20. století. K jejím významným knihám patří životopis Sidonie Nádherné a také samozřejmě dlouhaleté hloubání o Mileně Jesenské. Krom toho získala paní Wagnerová cenu Pelikán, udělovanou časopisu Listy za zásluhy o politickou kulturu a občanský dialog, protože se zajímá dlouhodobě mimo jiné i o česko-německé vztahy. Ale tento večer je spíše, je tedy věnovaný Mileně Jesenské a proto bych začala naprosto banální otázkou, čím tě Milena Jesenská natolik inspirovala, že se vůbec rozhodla od ní napsat v Německu v roce 1994 autobiografii?
No, tak vlastně úplně poprvní jsem slyšela jméno Milena Jesenská od paní Lipanské, to byla neteř Jiřího Karáska z Lvovic, a ta jenom se takhle jako zmiňovala, že prostě ta Milena Krejcarová, že tam někde to bylo zřejmě na té francouzské, že tam dovezli uhlí a že Milena Jesenská, měli tam společnost a že Milena Jesenská vzala na sebe, na svý záda prostě tu korbu s tím uhlím. Tak to prostě bylo úplně to první a to jsem vlastně zapomněla. A teprve, když v roce 1966, 60. výročí Milenina narození, tedy 70. výročí Milenina narození, Goldštiktův článek v Literárních novinách. To bylo poprvní, vlastně, kdy v širší veřejnosti byla zase Milena Jesenská představena, i když na té kafkovské konferenci se už mluvilo o Mileně Jesenské jako překladatelce, Kautmann tam také mluvil o jejím významu jako publicistky a Marie Majerová si na ní vzpomínala tedy takovou krásnou báji o tom, že si vzpomíná tedy na prostě ty společnosti, kde býval takový tmavý mladík a myslela tím Kafku, který už byl dávno mrtvý. To je velice, ale ona Majerová prostě chtěla nějak tu Milenu připomenout a to bylo od ní pěkné, ale připomenula ji naprosto špatně. No a když já jsem četla ten článek o té Mileně Jesenské, tak jsem si říkala, tohle bys neměla zapomenout, to je zajímavý příklad prostě aktivní píšící ženy, protože já ještě patřím takové té generaci, která ještě vzory ženské hledala a potřebovala prostě takové příklady samostatných píšících žen. A tak to byla ta Milena, no a potom to vlastně tak jako dlouho, já jsem potom odcházela do Německa a tam jsem se zastále znovu stýkala s tím, a to je ta jedna interpretační linie, ta německá, ta západní, Milena jako Kafkova přítelkyně. Redukce ženské existence na adresátku z dopisů slavného muže. A to mě samozřejmě, protože to zároveň to souviselo s tím druhým ženským hnutím, které se tenkrát začalo na tom západě zmáhat, tak mě to strašně prostě uráželo. I za mě, aby mě někdo redukoval na mého muže, což se taky určitým způsobem stávalo, protože v tom Německu mě poprvé definovali zaměstnáním mého muže. Naštěstí ne on. A to potom vlastně to byl skutečně dost takový dlouhý zápas, který vedlo, řekla bych, nás vedlo celá řada žen, aby Milena Jesenská konečně byla uznána jako žena svého vlastního práva. To znamená, to je ta západní linie. V Čechách vlastně, v Československu je jiná interpretační linie, to znamená, to je to zapomenutí, to je ta definice Mileny Jesenské jako trockistky a to zapomínání. To zapomenutí a třeba na ten Goldštiktův článek potom reagoval Kolár, to byl takový prostě starý srostitý dogmatik, lásky jedné renegátky. Tam byla Milena pořád, ještě u nás byla renegátka a teprve daleko později, vlastně de facto, až potom v roce 1989, vlastně nějak vstoupila do toho českého povědomí. Takže vlastně já jsem potom v těch 90. letech, kdy se jako ta Evropa začala prostě otevírat, tak se mi podařilo napsat biografii Mileny Jesenské, která tedy už ji nedefinovala jako přítelkyni slavného muže. A jednoduché to úplně nebylo na tom, v tom Německu, tehdy tu knihu prosadit. Ovšem, tam byla už prostě ta kniha té Bubr Neumannové, Kafkova přítelkyně Milena. Bubr Neumannová má jistě proto v tomhle ohledu velké zásluhy, i když tam je spousta zjednodušení, tedy hlavně tu českou situaci. Že ona Bubrová Neumannová byla zřejmě dogmatická komunistka a svými zkušenostmi se stala stejně dogmatickou antikomunistkou. Takže ta Milena někdy je to takové jako tvrdé, třeba ty Jožce Jaburkové, která opravdu tam hrozně umírala v tom, tak to je takový, je tam celá řada prostě takových tvrdých míst. A taky to líčení třeba toho vztahu k tomu otci je asi taky takový jako prostě, že je takový.
Takže to teda teďka to bylo dlouhý, ale je to... Dobře, a co byl ten konkrétní impuls, nebo dozvěděla jsi se něco, co třeba tebe samotnou změnilo během... No, vlastně postupně. Vlastně postupně. To je vlastně takový proces a já vidím, že třeba dneska, že už zase se to pořád prohlubuje. Vlastně práce na nějakém životopisu je práce nekonečná. Že? Člověk se vlastně tomu druhému pořád blíží a blíží se mu nekonečně a kdyby ho jednou vydefinoval beze zbytku, tak je to hrůza, protože to prostě ztrácí ten život, musí, každý lidský život má v sobě tajemství a to prostě nějakým způsobem prostě zůstává. Takže to byly, no ten impuls, vlastně ten konkrétní impuls byl potom v roce 89, když se o ní začalo mluvit a když se ukázala možnost napsat o ní biografii z toho českého pohledu. A to se znala už jeho... To už, ano, nevědě, to jsem už, ano, Janče, ještě taky Vondráčkovou, možná že teď to vychází v reedici v Torstu, obě s krásnými fotografiemi. Jednak kniha Jaroslavy Vondráčkové, která vyšla, nebo měla vyjít v roce 68 a pak to bylo stornováno. Pak to zaniklo úplně a je to, myslím, kniha, která není přeložena do němčiny, což je docela škoda, protože ten jazyk je krásně obrazy, to doporučuju. No, to je velice, to je živá knižka, teďka vyšla s komentářem, ale se spoustou vysvětlivě Marie Jiráskové, která má obrovskou zásluhu na tom zkoumání života Mileny Jesenské. My jsme určitou dobu sbírali ona tady a já tam. Protože to je taky ten život Mileny Jesenské, vlastně je v takové té linii, jde po té linii té berlínské zdi nebo toho rozdělení, jo? Protože část těch, většina těch lidí, které ona znala, byla v emigraci, druhá část byla tady, takže je to vlastně takový, je to obraz i to je rozdělené Evropy, ten Milenin život. Teda ta její památka, tak říkajíc, teď se to spojilo. Ještě mě napadá k tomu 70. výročí úmrtí Mileny Jesenské v Ravensbrücku, byla odpořádána putovní výstava, kde ty jsi také měla velice pěkný, hluboký esej na vernisáži v Ravensbrücku. Ta výstava potom putovala do Drážďan a myslím, že ještě v Praze, nebo už skončila ta výstava? V Praze skončila. A to bylo taky hrozně zajímavé, ta ředitelka Ravensbrückského památníku, která svým způsobem vlastně tedy o té Mileně věděla jenom jako o jedné české vězenkyni v Ravensbrücku. Když oni prostě uviděli třeba ty dopisy, které se nalezly čirou náhodou, se nalezly v Praze, tak oni byli velice udiveni, co to je za ženu. A to byl pro mě hrozně zajímavý impuls, protože taky jsem viděla na jedenkrát prostě zase další aspekt toho jejího života. Oni byli úplně celé z toho pryč, co to bylo za ženu. To bylo pro mě velice takové zajímavé. Já nevím, jestli bychom začali o těch dopisech, které se nalezly. Těch 14, to je vlastně 14 dopisů a motáků, které se to je jako... I když vlastně teďka ještě máme ty dopisy toho zcela nový nález těch dopisů Klingerovi. No, když už jsme nakousli těch 14 dopisů a motáků, tak možná můžeme... Tak můžeme začít takhle. To je velmi zajímavé, tyhle motáky, tyhle dopisy se našly v aktech bezpečnosti Jaromíra Krejcara. A našla je, to by tam byl nikdo nehledal, a našla je mladá polská bohemistka, to je taky velice pěkné, mladá polská bohemistka Anna Milic, která píše práci o Janě Krejcarové. Ona je tam našla, oni byli na folii ofotografované, takže ona takový ten první moment vlastně si říkala, co to je, když pochopila, že to jsou dopisy Mileny Jesenské a že to je vlastně z Ravensbrücku, z Drážďan a z Prahy a že to je vlastně fenomenální nález, protože vlastně o Mileně z toho období věznění byly známé jenom dva dopisy, jeden moták a jeden dopis Honze, a to byly jenom kopie. Tady tyto dopisy bohužel také nejsou originály, ale
Aneta, ti bezpečáci je prostě ofotografovali, protože počítali, že ty akta porostou a oni nebudou mít dost místa, tak je ofotografovali na folii, ty originály zahodili, takže se zachovali jenom na těch foliích, kde je to často velmi špatně čitelné. A jak se to tam do toho svazku dostalo, toho bezpečnostního svazku Jaromíra Krejcara, který odešel z republiky tedy, to znamená, že byl prostě sledován bezpečností. A v roce 1950 zapomněla mladá žena v jedné pražské hospodě takovou složku, v níž ty dopisy byly. A ten hospodský, když prostě se ta mladá žena nehlásila, pravděpodobně to byla Jana Krejcarová, tak to odevzdal na policii. To bylo v roce 1950 a je potřeba si, tam byly taky dopisy anglické, z Krejcarova korespondence, takže on pravděpodobně, ten hospodský i měl určitý strach, 1950, období procesu a tak dále, prostě to bylo opravdu období krátkého stalinského teroru v tom Československu, a tak je dal té policii. Ta policie si to přečetla a taky zřejmě dostala strach, Takže to dali dál do těch bezpečnostních složek a ty bezpečnostní složky s tím naložili, tak jako s tím naložili. No a v těch bezpečnostních aktech to potom tedy leželo až do toho objevu, který udělala právě Anna Milic, která už právě teďka dokončila svoji biografii Jany Krejcarové. Takže to je prostě takový neobyčejně zajímavý ten nález těchto dopisů, které vlastně zase doplňují o řadu aspektů i tu Mileninu biografii. Možná bychom mohli uvést, že ty dopisy nebyly publikovány jen v listech. Byly publikovány v listech a tam je ještě pár drobných chyb, protože se to strašně špatně četlo. Některé dopisy. Přeložila to všechno? No, já jsem ji přeložila, ale teď ještě v souvislosti s tím Ravensbrückem jsme dostali prostě, už teďka máme opravdu řádný jako ten překlad už je jako celkem dokonalý. Já nevím, mám přečíst, dohledatelné jsou ty dopisy jenom v těch listech, takže možná by to bylo zajímavé to přečíst. Tady tohle je dopis 29.5.1940. Nejmilejší táto. Vyžádala jsem si povolení, to je Drážďan. K tomu je třeba říct, že ona byla zatčena 11. listopadu 1939 jako členka obrany národa. Ona se velmi šikovně chovala při těch výsledcích, velmi, velmi strategicky šikovně, a jak objevila právě Marie Jirásková, a potom, protože měla taky už přístup k bezpečnostním aktům gestapa, a potom, a potom byla převezena do Drážďan, do věznice v Drážďanech, kde čekala na soud. To bylo vyšetřovací vazba v Drážďanech. A odtud tedy píše to otci 29.5.1940. Nejmilejší táto, vyžádala jsem si povolení napsat zvláštní dopis. Tento dopis tedy není ten pravidelný, ten přijde teprve za týden. Počkej, až přijde. A odpověz mi pak společně s Honzou. Ano, psala jsem svůj poslední dopis trochu sklíčená a z tvé odpovědi vidím, že si děláš starosti, můj milý. Velice se stýď. Byla jsem ale nemocná, v posteli, zabalená do obvazu, ale především moje klouby byly nepohodlné. Byla jsem nesmírně vyděšená. Byla bych tak jako před lety od tebe potřebovala pohádku o zajíci. Toho si všimněte, že by byla potřebovala jako před lety pohádku o zajíci. Tu jsi mi taky poslal. A to je tedy ta pohádka, že můj byt pěkný, čistý na mne čeká a že bříza je zelená. Je ze špičáku, to musíš vědět. A je stejně stará jako má malá holčička. Velice ti děkuji za peníze, je pro mě velice důležité mít peníze.
od mé nemoci, to je už mimochodem v pořádku, jen dva prsty jsou ještě nepohyblivé, smím dostávat pravidelně noviny. Dovedeš si představit, jak dychtivě je čtu? Můj Bože, proč jsme my všichni po válce zůstali, žili, když je zase možná? Znám dobře Belgii, smutná, pustá země, křížem krážem protkaná hřbitovy, jako jiná země polí. Tentokrát nebude nutné ty lidi pohřbívat. Jedno byly kosti, železo, beton, země a krev. Musí to tam všecko zůstat. 12 milionů mrtvých ve světové válce a všechno nadarmo. Kolik to jen bude tentokrát? A kdyby hned po válce přišel ráj na zemi, budou si toho lidé konečně cenit? A může, smí člověk přemýšlet o tom, jak se mu vede? A když myslím na ty tisíce venku, říkám si, nedaří se mi báječně, moje dítě je v bezpečí, to je to nejkrásnější. Velice ti děkuji. Jistě, Honza není jen výjimečné, ale obtížné dítě. Má konec konců také obtížné rodiče. Po mně má chorobnou citlivost, po Jaromírovi hrozný nedostatek vůle. Přesto je to báječné dítě, nadané, jasné, laskavé a má rozum. Je jí tam určitě dobře, ona byla u svého otce tehdy. Jsem šťastná, že je tam, že je to finančně možné. Nech jí, prosím tě, tam. A prosím tě, použij na to všechny mé peníze. Pokud je o soudní spis, o tom nesmím nic psát, kromě toho ani sama nic nevím. Čekám na jednání před německým lidovým soudem, který se kvůli válce může velice zdržet. Nevím, jestli se bude konat ještě v létě. Ve smyslu žaloby se cítím být zcela bez viny a kdyby nebyla válka, mohla bych s jistotou očekávat osvobozující rozsudek. Tak ale nevím, jak dalece na mě to, ta přísnost bude uplatňována. Ale pak i je tu řada měsíců ve vazbě, ty se myslím započítávají. Polib Honzu, příště budu psát jen jí. Nepředstavitelně si těším na její dopis. Ať už teď začne psát. Buď klidný, můj milý. Daří se mi dobře. Objímám tě, tvoje Milča. Děkuji ti za všechno. Za všechno. Tak to je dopis Drážďan, kde tedy vidíme, jak ona ještě je velice zapojená do toho civilního života. Že pořád ještě pak se zraduje, že dostává i české noviny. Pak chce od otce, aby jí poslal knihu o kolonialismu. Protože říká, koloniální otázka je hrozně důležitá, o tom vím hrozně málo. To je velice zajímavé, jako prostě jaký pořád ještě drží ten... Ano. Můžu se zeptat, z čeho? Jak víte, že ty noviny byly český, německý? Ona o tom píše v jednom dopise. Aha. Ona o tom píše v dopise. Smím dostávat český dopisy a smím si psát deník. No. To je ta vyšetřovací vazba, ono to ukazuje, že vlastně tam ta vyšetřovací vazba byla záležitost justiční, kde už to už nebyla záležitost gestapa. Takže tam, i když ty podmínky byly tvrdé, byla tam ještě prostě taková kus takového ještě toho právního řádu. Jo, v vyšetřovací vazbě, kde například platilo, že dokud není odsouzená a není nic dokázáno, platí jako nevina. Jo? A ona, protože nic nepřiznala, tak platila jako nevina a byla vlastně osvobozena, jako protože se jí nepodařilo nic dokázat. Ovšem to znamenalo, že tím se dostala zase do rukou gestapa, gestapo si ji vyžádalo do Prahy a potom prostě to znamenalo tu ochranou vazbu v Ravensbrücku. Takže vlastně my jsme o tom nedávno mluvili a já jsem se ptala jedné z těch autorů, které se zabývali speciálně tím Ravensbrückem, doktorkou Sakovou z Drážďan, a ona říkala svým způsobem, bývala by byla milena větší naději na přežití měla, kdyby byla šla do vězení a ne do koncentráku. Protože věznici platili přece jenom jisté řády, jo? Které jako neplatili potom v tom období,
v tom období, v tom, prostě v tom koncentráku to bylo, že to tam vládla SS, tam vlastně s lidmi mohli dělat to, co by prostě bylo. A takže to je prostě ta situace. My máme ovšem ještě, je zajímavé, jsou motáky, které psala z Prahy, které jsou skoro, hlavně ten první je skoro nečitelný, kde zřejmě na Milenu dopadla ta celá tíha toho, ona nepočítala s tím, že půjde do toho Ravensbrücku zřejmě, a dopadla na ní celá ta tíha prostě toho koncentráku, uviděla naposledy svoji dceru vlastně na Pankráci a to prostě byl pro ní veliký šok. A ty dopisy z toho, ty motálky jsou zajímavé v tom, protože poprvé jako mluví strašná samota, ta nečistota v tom vězení, to spát prostě s 10 lidmi a chodit na toaletu před 10 lidmi, ten je prostě tenhle první moták, ten je opravdu je velmi málo čitelný a je hrozný, ale zajímavé je taky to, že ona tam vlastně taky třeba vzpomíná na Peroutku, jak s ním šla tu poslední noc, než jej zavřeli, a jak Peroutka jí říká, jak já se té nenávisti zbavím. A myslím teda tu nenávist těm Němcům, jak já se toho zbavím. To je velice zajímavá poznámka. No a pak je tam velice zajímavé to, že ona tam zároveň taky vzpomíná na svého vyšetřujícího soudce, že to byl báječný člověk, který říká, jako navazuje na toho Peroutku a říká, a já jsem přece jenom mezi těmi Němci poznala výborné lidi. Jmenuje svého vyšetřujícího soudce, France Emila Risse, a miluje a mluví taky o dozorkyni, zřejmě 20-leté v Charlotte Kreisigově, kterou miluje jako sestru. Říká, to byl člověk, který pro mě udělal tolik, a já ji miluju, tu ji miluju jako sestru a prosí otce, představte si to, prosí toho otce, aby té Kreisigové napsal, že se jí teďka nebude most ozvat, protože jde do toho koncentráku, a protože jí to slíbila, že se jí ozve a že to teďka nemůže splnit. Představte si to v téhle situaci, že ona myslí na to a ještě pak myslí na to, že tam má prostě, že tam má lístky, dva lístky, jedné paní, to je židovka, je tam celá její adresa, takže víme, že zahynula potom v Osvětimi a že teda tam je potřeba jenom ten lístek prostě prodloužit a nevyplácet to, protože to je její poslední majetek. Znamená, ona ta Milena vždycky myslela ještě na ty druhé lidi, když třeba i v tom prvním dopise říká báječně, jo, já se mám báječně, když si to srovnám s těmi lidmi na té frontě. A to je prostě to ohromné. No a vlastně tím, já jsem vás schválně upozorňovala na to, že ona si tam vzpomíná na to pohádku o tom Zajíčkovi, protože ten profesor Jesenský je vlastně takový jako v té literatuře o Miléně Jesenské je vždycky prostě to ten zlej, ten špatný, ten tyran, ten rodinný tyran, prostě ten strašný profesor Jesenský. Pardon, tohle je nejvíc tematizované v tom románu, což je teda literatura čirá fikce, Ravensbrück od švédského autora Zandvorka. No, a to má taky velice silně Buber Neumannová. A Buber Neumannová taky velice silně. A já si vzpomínám, že když jsem prostě, já jsem toho Jesenského vylíčila celkem jako tak, jako prostě ten rozdíl toho otce rodinného a toho otce rodiny, jako tam byl opravdu jaksi, že to byl ten rodinný patriarcha, ale zároveň to byl výborný kolega, byl to výborný zubní lékař a vlastně zakladatel chirurgie. A to mi dokonce v jednom rozhovoru mě to velice vyčítali. Já jsem říkala, já už nechci nikoho odstudovat. My jsme se v 50. letech ve škole jsme pořád museli někoho odsuzovat a někoho vynášet do nebe a já už to nechci. A teďka mi vlastně dali tyhle dopisy krásné potvrzení, protože ona si tam dvakrát, ona teda, že všecko ty dopisy z toho koncentráku jsou neseny neustále velkou láskou k otci a velkou láskou k ty Honze. Velkou láskou. Ale samozřejmě, to je potřeba, ona drží je a oni drží jí, že? Ten otec, a to je prostě strašně důležitý, v koncentrát nepřežijete,
když nemáte vazby. To měli ty komunistky, ty měli na tu stranu, že? Bohužel. A ta Milena prostě na ty své členy rodiny. A ona tam má několik míst, 2 nebo 3 místa, to je to jedno místo o té pohádce. A pak tam má ještě v tom posledním dopise, který psala, který je tedy zachován, tom 14., ona píše o tom, že by se hrozně chtěla, že by hrozně chtěla, prostě když se vrátí, vlézt k němu do postele a nechat se od něho opečovávat, být u něho v posteli. To jsou dětské zážitky, jo, které si nevymyslíte. Když jste někdy v posteli u otce nebyli, tak si to nemůžete dodatečně vymyslet. Když vám nikdy otec nevyprávěl pohádku o zajíčkovi, tak si to nemůžete vymyslet. Což ukazuje na to, že tam byly pozitivní dětské zážitky s tím otcem, který ji strašně miloval. A ona strašně milovala jeho, jak říkal Klinka, že oni si opravdu... A ona potom v tom koncentráku, to píše dokonce i Bubr Neumannová, že při té jedné poslední procházce říká, on teda se o tu rodinu ohromně staral, ale byl to, on byl barbarský člověk, ale byl to tyran, ale přece jenom pro tu rodinu dělal nepředstavitelné věci, píše. A on vlastně s tím způsobem to její smrt nepřežil. Takže já teďka jsem dlouho mluvila, tak jestli máš nějaký otázky? Možná spíš jenom takovou poznámku, že vlastně k té tragičnosti osudu Mileny Jesenské v Ravensbrücku samozřejmě přispělo i to, že tam byla zaškatulkována jako trockistka a vlastně žila v takové dvojí izolaci. Takže z tohohle toho pohledu je vlastně fascinující, nakolik dokázala psát, vlastně tam netematizuje vůbec jiný druh osamělosti, než osamělost vůči rodině. A píšte mi, nezapomeňte na mě, že? No. A z těch pozdějších vzpomínek právě těch taky renegátek vyplývá, že jakoby vlastně to, tam došlo k nějakému tomu úplnému naplnění toho tragického a současně hlubokého osudu, který už jakoby rozpoznal Kafka, ale právě po válce došlo u nás k úplné tabuizaci Mileny Jesenské a na západě k naprostému zjednodušení obrazu Mileny Jesenské, jenom co by Kafkovi přítelkyně. Ještě k tomu je zajímavé možná, a tím se postupně můžeme dostat k tomu opravdu novému, co ještě nebylo nikde publikováno a nikde o tom, nikde ani zveřejněno, a to jsou ty dopisy Evženu Klingerovi, a to sice vlastně proč Milena Jesenská, která byla tak prozíravá, že rozklíčovala hrůzu stalinismu a vystoupila z komunistické strany v roce 36, Milena Jesenská, která psala vrcholné reportáže o emigrantech a německých, rakouských antinacistech, proč vlastně neodešla za svým mužem, za Evženem Klingerem. Mohla bys třeba o tom se trošku zmínit? Ano, to bych mohla. Tady ty dopisy Klingerovi byly psány zcela určitě české, je to krátké období. Evžen Klinger šel na jaře 1939, odešel do exilu už teda za protektora, to už byl protektora, to znamená, on šel tou cestou přes to Polsko, kde ten Joachim von Zedlitz velice prostě pomáhal. To jeli do Ostravy a z té Ostravy potom přecházeli hranice a tam byla celá, až se dostali do Gdyně a odtud potom jeli lodi do Anglie. To byla prostě cesta, kterou šlo velmi mnoho lidí a kde taky Milena Jesenská se velice, velice aktivně toho zúčastňovala, takže si na ní mnoho lidí prostě vzpomíná, jak ona s takovou, prostě jak se o ty lidi starala a jak jim dodávala naděje a tak dále. A že jeden ten Čupík, kterému taky pomáhala, píše, že se vlastně stydí za to, že jemu ona život zachránila a ona sama, že zahynula. To je prostě naprosto nádherný svědectví. Čupík to byl vídeňský žurnalista, samozřejmě žid, kterému ona také pomohla.
utěklo. A touhle cestou šel taky Klinger, kterou šlo mnoho i německých antifašistů do té Anglie, která byla mimochodem, protože se styděli ti Angličany, byla výbornou zemí pro ty emigranty, tedy jak pro ty Židy, jak pro Němce, tak pro Čechy. Byla skutečně neobyčejně solidární a to byla obrovská akce, kterou oni dělali, protože se styděli za ten Mnichov. Kvalitní Angličané se styděli za Mnichov. A takže ty dopisy jsou prostě jich asi 10 a ty jsem tedy našla, ty jsem vlastně našla teďka nedávno v Berlíně, bohužel v překladech do němčiny, protože on to překládal, Klinger to překládal paní Saad Ponel, která dělala vlastně takový první film v roce 79 o Mileně Jesenské. A tady Milena píše o tom, to je, ale ty dopisy jsou často nedatované a není jasné, jestli jsou celé, nebo jestli jsou to jenom úryvky. Tak tohle je teďka překlad vlastně naspátek do češtiny. Má možnost se na rok usadit na Strží a tam psát s bosem, kde možná budu, bos je teda peroutka, že, který možná bude dělat totéž, žije se tam levně a je to tam kouzelné a je tam klid. Ale jak to udělám, abych byla vedle tebe? Nevíš, jak zoufale chci k tobě, ale přijde mi to tak, jako když někdo dezertuje. Nemohu dezertovat, protože jsem tvá. Ale musím k tobě, protože jsem tvá, jak z toho ven. Třeba se později dostanu líp ven než teď. Teď je to nemožné. Třeba, snad to tě budu moci navštívit. Třeba, snad tě potkám někde na křižovatce. Mezi svým časem a stářím, které nelze zastavit. Ona v těch dopisech Klingerovi potom taky vždycky hovoří o tom, že má oba, že je stará žena, on byl o 10 let mladší, a že bude docela chápat, když on si najde jinou ženu v té Anglii. Že to bude akceptovat, protože se tím na tom vlastně nic nestane. Nedávno jsem šla pozdě v noci po malé straně od Černého paláce dolů. V Nerudově ulici je takový kouzelný malý hotel. To není Praha, to je Paříž. Je malý jako dlaň, v oknech pestré spuštěné žaluzie. Zatím malá světla a malý bílý vchod s malým rudým kobercem. Bylo to krátce před půlnocí. Praha byla docela jasná a světla ve světu měsíce. Chtěla bych tě tam potkat. Tebe znovu poprvní potkat v nějakém pokoji, který neznáme a v němž se nic nestalo, kde není žádná vzpomínka, kde není nic, jen ty a já. Evžene, miluješ mě? Vidíš, nejsem smutná. Vůbec nejsem, často jsem opilá. Ale alkoholem. Už pět začínám pít. To ale jen tak dlouho, dokud tady bude Freddy. To byly Majerovi, to byli taky němečtí emigranti, s kterými ona měla velmi intenzivní styky, kteří potom pomáhali Honze, ale o tom píše, že ten Freddy vždycky jako pije, dávají alkohol, a že teda ona pije a že doufá, že oni už budou brzy pryč, aby nepila příliš mnoho. To ale jen tak dlouho, dokud tady bude Freddy. Potom mi to už nikdo nezaplatí. Dostala jsem Freddyho gramofon a jeho desky. Co mám s nimi dělat? Trápí mě, že jsme spolu nikdy řádně nezažili hudbu. Že ti nemohu říct, co je Beethovenův kvartet číslo 131. A teď ty budeš zase psát, že se na mě skutečně zlobíš, protože nejsem věcná. Můj milý, proč bych měla být věcná? Nic věcného není možné. Všechno věcné je zakázáno. Líbá tě, Milen. K tomu se nedá nic říct. No, mě zaujalo, že Milena Jesenská sama někde psala, že vlastně veškeré její psaní i ta publicistika jsou milostné dopisy. Nevím teď, kde to přesně napsala. Nicméně je fakt, že ten nápoj nebo taková ta vášeň se vlastně
dokonale potom semknula v těch textech pro Peroutku, kde současně byla i ta racionalita a už tam nebyla taková ta mondénost, která, dejme tomu, se dala vyčíst ještě v té modní hlídce. My tak se vstupujeme do mladosti Mileny Jesenské postupně. Ale vlastně teďka se tady dostal k samu Kafkovi. To ano. protože Kafka píše Brodovi na začátku toho, když tu Milenu jako poprvní snad viděl nebo poznal, nebo byly ty první dopisy, píše Brodovi, ona je živoucí oheň, s jakým jsem se ještě nesetkal. A přitom na nejvíc něžná, odvážná, chytrá. A tomhle takhle charakterizuje naprosto přesně. A ona potom píše, že v té, a potom prostě rychle dopisy, kdy reaguje na její první články, on vlastně velice přesně reaguje a píše, v českém jazyce znám jenom jednu hudbu, a to je Boženy Němcové. Tady slyším jinou hudbu, ale ta je jí velmi příbuzná. Rozhodností, vášní, láskyplností a jasnozřivou chytrostí. To jsou čtyři slova, tím ještě něžná, odvážná, chytrá, a tady rozhodnost, vášeň, láskyplnost a jasnozřivá chytrost. A to zařazení k té Boženě Němcové je neobyčejně přesné. A já říkám, že Božena Němcová je stejně jako Jesenská, jako Milena Jesenská, že patří do té řady těch empatických žen, které vybaveny silnou citovostí a schopností v cítění ve svém chování a jednání konsekventně a neohroženě. Sledují hlas svého srdce, jinak vyjádřeno čelí životu srdcem. Je to ale neúplatný jasný rozum, to není sentiment nebo sentimentalita, které dodávají té empatii onu nepřekonatelnou a tak často tragickou sílu, která je často chápaná jako exaltovanost intimní Leny, pro kterou se téměř pravidelně dostávají do rozporu se spořádanou organizovaností života. A my se s nimi setkáváme velice často nepochopenými a vysmívanými na mnoha uzlových místech evropské kultury. A v tomto smyslu tvoří ženy jako Bettina von Arnim, Else Laska Schüler, Caroline Schlegel-Schilling. Já tady mám čelo náhodou opravdu jenom ty německý případy. A právě tedy do jisté míry Berta von Suttner, George Sand a právě Němcová a Jesenská tvoří prostě takovou celou řadu žen, které provázejí tu evropskou kulturu a vlastně pro mě jsou takovým pandantem k tomu prokletým básníkům, kteří vlastně evropskou kulturu provázejí už od středověku od Viona. A to je zcela samozřejmý typus a ty empatické ženy pořád vlastně nějaké místo v té literatuře, jako kdyby neměly. Dora, ty jsi taky vlastně tak trochu empatická žena. Jenomže my máme vlastně dneska trošku jinou možnost, než měli tehdy ty ženy tenkrát, protože vlastně ten její život byl hluboce omezen těmi představami o tom, že žena je tady jenom pro toho muže. A toho já si strašně u toho Kafky vážím, že on takovým prostě čtyřmi slovy tady tohle prostě poznal a vyjádřil, ale na druhé straně. Přesně také, a to teďka přečte Dora. To možná na to navázala. Vyjádřila Milena, pochopila Milena Kafku. Protože vlastně o čtyři roky později, protože tady korespondence trvala čtyři roky, psala Milena Jesenská nekrolog na France Kafku, v podstatě neznámého muže. A tady bych asi odcitovala snad jen dvě věty. Psal knihy nejvýznačnější mladé německé literatury, je v nich boj dnešní světové generace, třebaže bez tendenčních slov, jsou pravdivé, nahé a bolestné tak, že i tam, kde jsou vyjádřeny symbolicky, jsou až naturalistické. A ta poslední věta, která je velice silná, myslím, všechny jeho knihy líčí hrůzy tajemných nedorozumění nezaviněných vin mezi lidmi.
Byl člověkem a umělcem tak úzkostlivého svědomí, že doslechl i tam, kde druzí hluší cítili se bezpečí. To napsala Milena Jesenská jako nekrolog Franz Kafkovi a když se potom vlastně objevily ty dopisy Mileně, tak je myslím objevil ten Willy Haas, nebo jak tam to bylo nějak, že získal ty dopisy přes tu Janu Krejcarovou, myslím? Ne, to bylo trochu jinak, to bylo přes Jílovskou. Jo. To bylo, on vlastně, Ernst Pollack napsal Jílovské z Anglie, protože si usmysleli, si s Házem, že ty dopisy prostě vydají, protože Ház byl tenkrát v Indii a potřeboval nějakou práci v Anglii. On byl v anglické armádě byl a byl v Indii a potřeboval se vrátit a potřeboval nějakou práci. A tak psal Pollackovi, který byl prostě zajištěn materiálně, protože si vzal anglickou šlechtičku za ženu v tom exilu, tak prostě začali uvažovat, že by vydali společně s Ernstem Pollackem, že by společně vydali ty dopisy. A Staša Jílovská vlastně je potom, ty byly uschovány v rodině Viliho Novaka a ona je potom, protože říkala tady o Kafkovi nikdo neví, tak je vlastně diplomatickou poštou poslala Ernstu Pollackovi. A Ernst Pollack zemřel, ještě než ty dopisy vydali, takže to dostal Haas. A Willy Haas, a tomu mám hrozně za zlý, on v té předmluvě toho Pollacka vůbec neuvedl a Milenu neuvedl vůbec jako žurnalistku, jako člověka, který zahynul v koncentráku, ale jenom jí prostě uvedl jako ženu s krásnou chůzí. Žena krásné chůze, to jsem zrovna chtěla říct, no. Ale to je zajímavý, protože v tom adresát Milena Jesenská od její dcery Honzy Krejcarové tady právě zmiňuje, to cituji, až někdy, přestože dopisy jsou ve skutečnosti vlastně mým majetkem, nikdy jsem se proti Haasovi neozvala z celé řady důvodů. Jednak už stejně byli venku, takže nemělo smysl proti tomu něco namítat. A až někdy v roce 63 jsem se přeci jenom odhodlala a napsala jsem panu Haasovi, že tak či onak jsou dopisy moje a ptala jsem se ho, kde se vůbec konvolu do dopisů nachází. Odpověď přišla téměř obratem a trochu mi vyrazila dech. Prý je velmi rád, že jsem o sobě dala vědět, jenom ho mrzí, že se tak stalo ze zištných pohnutek. On sám z dopisu Mileně nikdy nic neměl, kromě nepatrného honoráře za jejich redakci, o který nepovažuje za nutné se se mnou dělit. O což jsem ho ostatně ani nežádala. To je zajímavé, že vlastně i ta Jana Krejcarová měla v podstatě podobný styl jako Milena Jesenská. No. A to je opravdu, protože třeba Pollack upozorňoval Háze na to, že tam může být ještě nějaký dědic. A Haas říkal, jaký? O tom existuje dopis. Já to prostě musím říct, že to mám Haasově hrozně za zlý tady toto. Jo, že zapomněl na toho Pollacka, že ho ani nezmínil a že prostě o té Milině mluví tak jako prostě o té mladistvě šlechtičně. Že? Protože já mám vždycky pocit, že těm chlapcům v tom arku, že jim vůbec vlastně nedoškolo, s kým tam mají tu čest, s těmi mladými českými intelektuálkami. Z té Minervy, že? Ono je to vlastně zajímavé, že ta Milena, a to je mi pro mě taky takový určitým způsobem taky až nový poznatek, že vlastně ta Milena prošla 6 středoevropskými důležitými prostředími, která mají velký význam pro kulturu střední Evropy. Minerva, první dívčí gymnázium českého jazyka v Rakousku-Uhersku, založené v roce 1890. Když si to vezmete, tak z té Minervy se rekrutovala velká část ty české inteligence ženské první Československé republiky. Z nich celá řada potom skončila v Ravensbrücku, taky to je taky potřeba říct. Minerva to byl prostě emancipační projekt, velký emancipační projekt Elišky Krásnohorské, že? A ty dívky samozřejmě byly, oni taky hledali třeba taková ta exaltovanost, jak v těch řízách po té ulici. To bylo taky hledání vzoru, hledání způsobu ženského, nového ženského života, že? To je taky potřeba takhle vidět a to je velmi významné pro tu českou kulturu, ta Minerva. Stejně tak jako řekněme taky Vesna v Brně, musíme to taky říct. Že? To jsou ovšem ještě nevinné desáté
roky. Ano, to bylo 1915 před první světovou válkou. A pak máme ten rok 1914-1915, kdy se objeví Staša Jílovská a Milena Jesenská a tam a prostě ty dívky se objevují v tom té kavárně Arko, kde se setkávají ti literáti, kde vlastně to je to hnízdo, z něhož vychází potom pražská německá literatura. To jsou jenom muži. Uvědomte si, pražská německá literatura jsou jenom mužští spisovatelé. Zatímco česká literatura má v kánonu české literatury 5 žen v 19. století. To německá literatura nemá. Tam je jedna Eschenbachová a Droste Hülshoff a tím to končí. A my máme Němcovou, máme Světlou, máme Krásnohorskou, máme Novákovou, že? Nejméně to, potom Svobodu. A to jsou ženy, které jsou v literárním kánonu. To je potřeba si tedy uvědomit a já mám vždycky pocit, ty hoši, ty němečtí, židovští hoši vždycky říkali, že ty Češky byly daleko hezčí než ty židovky, to si můžeme říct. A že byly daleko hezčí a zajímavější, ale já myslím, že oni nikdy nepochopili tu jejich intelektualitu. Ten Polak snad jo, ale jinak oni to nepochopili. Takže to Arko je takový druhý prostředí. Pak přišla Milena do té Vídně s tím Ernstem Polakem, že? Přišla do té Vídně, kde se kafe Central a kafe Herrnhof, to byla střediska pozdní rakouské kultury, kde ona se mnoho naučila. Ona tam měla těžký život, ale mnoho se tam naučila. Ona se tam naučila takovému tomu obracení věcí v té vídeňské fejetonistice. Že ona třeba napíše, že o oknech a ve vězení, má takovou fejeton o vězení, a když ona napíše, že za tím oknem je to doufání a za těmi dveřmi čeká ten život, tak to je takový ten typický obrat, to obrácený pohled na věc, který uměla úžasně ta vídeňská fejetonistika Karl Kraus. S těma ona seděla kafe Central a v kafe Herrnhof. Takže ona se tam hodně, to byla její univerzita. To byla podle minusu. No a pak přišla do toho prostředí české avantgardy, že? České levicové avantgardy, v Devěcilu, kde tedy našla potom Krejcara jako velkou další lásku svého života, že? Potom Polákovi a Pokavkovi. A to je zase takové, že Bauhaus, to je zase důležité prostředí kulturní ve střední Evropě. Udávající, na němž ona se taky podílela tím, že se snažila popularizovat v těch časopisech to, co moderní životní styl, tohle všecko. Že? No a pak máme její další důležité prostředí, tu její komunistickou fázi. Že? To je taky ale důležitý prostředí, že? To měli za sebou skoro všichni aktivní Evropané měli tohle za sebou, Kestla, všichni prostě fakticky určitou komunistickou fázi měli za sebou, že? To víme v české kultuře, Hora, Seifer, všichni měli za sebou takovouhle fázi a pak se s tou partají rozcházeli. Podle toho, jak byli dělí a ostražití, kdy viděli, že partaj už je stalinistická, už nenese vlastně ty obsahy Milena. K tomu přišla v roce 35 poměrně pozdě, že? V 29. roce se rozešly první, že? Seifert, Hora, Tvorová, myslím dokonce, se rozešly. 30 českých spisovatelů se rozešlo s komunistickou stranou a pak byla teprve ta druhá v tom roce 34-35 v souvislosti s těmi procesy, když se Krejcar vrátil z toho Sovětského svazu. A je to brzo. Některým to došlo v roce 89, že ano? Některým to došlo v roce 89. Takže to je taky velice zajímavé. No a potom bohužel tedy musíme říct, to šestý prostředí je ten Ravensbrück. I to patří těm evropským i kulturním dějinám, bohužel. Jakkoliv je to strašné prostředí, že? Kde se lidé drželi kulturou, drželi se vztahy. A tam ona teda hrála velikou roli tou soustatečnosti, že? Ona byla na jedné straně velmi uznávána, na druhé straně tedy těmi jako trockistka, který také pronásledná. Třeba ta Ilza Machová, později Dolanská, ta tam seděla celou válku, byla v Ravensbrücku a ona mileně pomohla do toho lazaretu, do té nemocnice. Ta jí tam pomohla, ale potom ji ignorovala celý další život a mluvila o ní jenom jako o renegátce, jak mi řekla její dcera, právě nedávno. Takže to je zajímavé, ten Ravensbrück tam vlastně patří. Že?
Já bych se ještě vrátila trošku do té poválečné Vídně, kdy vlastně Milana Jesenská začíná psát pro národní listy. Vlastně napřed pro Tribunu. Pro Tribunu, pro tu, tam byla ta Staša Jílovská. Tam byla ta Peroutka tam taky byla. Jo, a Peroutka taky, a vlastně když jsme u té, potom později přišla do Lidových novin, když už se vrátila, a když jsme u té demitizace kolem Mileny Jesenské, nebo zpřesňování toho jejího života, tak docela nedávno se zjistilo, že vlastně ten důvod, proč byla vyhozena nakonec z Lidových novin, neměl co dočinění s tím, že by brala morfium, ale s něčím, co mě skoro rozesmálo, že psala takzvané protifeministické texty. Co to přesně bylo? No, ona tam měla vlastně velký, ona si na ní stěžovala Františka Plamínková. Ta psala tomu Heinrichovi, si na ní stěžovala, protože ona se lehce vysmívala, tomu oficiálnímu feminismu, třeba té Plamínkové. Ona, ta Plamínková, byla vůbec dost vysmívána, což je nespravedlivé, že to byla opravdu velká osobnost. Plamínková taky byla popravená, že? Zajímavé. Významné představitelky českého ženského hnutí byly popraveny. Plamínková, Horáková, že? Horáková, je potřeba si uvědomit, že Horáková připravovala ten výborný zákon o rodině, který se potom v roce 1951 byl uzákoněn, kde byla opravdu naprostá rovnost muže a ženy. V Německu, západním Německu, mají takový zákon roku 1977. Tak prosím. No, a takže dvě představitelky byly popraveny. Milena Jesenská, že tam měla, Plamínková, že si stěžovala teda tomu Heinrichovi, že ona jako je taková vysmívaná vůči prostě tomu, co ona dělá. Takže oni potom ten Heinrich nechtěl mít průšvih, nechtěl mít prostě problémy. Takže radši tu Milenu Jesenskou teda propustil z těch lidových. Ale to je naprosto nový poznatek. To je disertace Lenky Penkalové o ženách české žurnalistice v době meziválečné. A ona objevila v archívu Moravskoslezském archívu v Brně, objevila řadu dopisů Mileny Jesenské, kdy jednak oni se snažili, ty ženy, dostat se i do jiných rubrik než jenom móda, protože jim to nestačilo. A kdy o to prostě usilovali, i Otazonová, a tak chtěli prostě jako dostat se k vážnější nové práci jako žurnalistky, a kde taky zřejmě jsou ty stížnosti té Plamínkové na to Milenu. Já nevím, jak ty si to vysvětluješ. Je to zajímavé prostě. No, mě to překvapilo. Ano, já vlastně proto se na to ptám, protože jsem z toho sama byla zmatená. Nicméně jako já jsem měla pocit, že možná Milena Jesenská pořád držela takovou tu v té modní hlídce, teda takovou tu linii, že si trošku dělala i legraci z takového jakoby lehce levičácky, ale spíš tak jako dobromyslně. Já mám, někde bych to našla a odcitovala, že psala, že, jestli to teda najdu tady. Jo, tady, takový citát z jednoho jejího fejetonu. Ba ne, to byl právě dopis tomu šéfredaktorovi tehdejšímu Lidových novin. Módní hlídka je pro lidi, kteří milují krásné věci a nemají na ně. Jen takoví lidé dělají kulturu, jen takoví lidé jsou průbojní, mají výraz, jsou odvážní v projevu a cudně umírnění. Takže jsem si myslela, že to spíš jako by třeba to nedorozumění nebo ty konflikty byly z takového jakoby ideologického hlediska, ale to, že to vlastně ještě třeba rozčílilo konkurentku, která psala didakticky o módě, tak to jsem nevěděla. A zajímavé je, že jak prostě ten osud někdy je prostě sám o sobě
jakoby je svůdnější napsat nějaký mýtus o nějaké postavě, tak se samozřejmě z toho hned udělá Milena Jesenská, co by těžká feťačka závislá na morfiu, a přitom ten důvod byl o něco banálnější. Ono to vlastně napsala článek, že už pracala jaksi pozitivně o drogách. Což ale teda není pravda. Což není zřejmě pravda, protože se takový článek v těch Lidovkách vlastně nenašel, jako který by mluvil pozitivně o drogách. To by bývalo bylo nemožné. Ale mohl tam být nějaký náznak, který prostě ta redakce buď to vypustila, nebo prostě bylo hluboké pohoršení, že? Tak jako, já nevím, kdyby se v Lidových novinách psalo o potratu, že? No tak to by bývalo bylo nešlo, tehdy. Když psala do těch Dělnických novin, tak ona psala o těchto problémech, že? Problematice potratu, že v tom Dělnickém hnutí to byla živá otázka, takže o tom ona psala. Tenkrát, když v té komunistické fázi, když psala do Dělnických novin, tak tohle o tom to psala. Čili ona taky byla prostě v tomhle ohledu jistě jaksi pro tu měšťanskou společnost, že v konzervu to bylo asi těžké. Je potřeba si uvědomit, Plamínková byla ročník 1875, to znamená, ona byla 21 let starší, než byla Milena Jesenská. Že ona byla vlastně ročník jejího otce. Ona byla ročník Růženy Jesenské, teda generace Růženy Jesenské. Milovala Růženu Jesenskou, která teda v těch Národních listech dělala žurnalistický fejetonistický dobrou tetička. To byla tetička. Statečná tetička, mimochodem. Velice statečná tetička, která v tom roce 39 potom vlastně, která měla dobrý vztah té Mileně, která v roce 39 v řadě lidí pomáhala. Řadě a potom v 39. roce zemřela a v jednom dopise tom Milena taky potom píše, že se zdrážďa, že se nemůže vyrovnat ze smrtí teda Růženinou. To ještě velice jaksi, ale to prostě byla jiná generace a já myslím, že ty minervistky, a to se tak často stává, ta ženská emancipace jde takovými pomalými kroky a vždycky ta další generace si myslí, že už je všechno vyřešeno. A protože už teda je to, určitý věci jsou samozřejmosti a před 20 lety to nebyla samozřejmě. Dneska máme řadu režisérek v divadlech, to je samozřejmost. Za mýho mládí neexistovala žádná divadelní režisérka. Dneska máme řadu komponisty. Za mého mládí neexistovala vlastně žádná, byla Kaprálová, že? Kaprálová, ale dneska víme, že byla celá řada komponisty, které byly úplně zapomenuty. Že dřív, když jste přišli do velké galerie, tak tam nebyla žádná malířka. Snad Angelika Kaufmannová. A dneska je třeba v Belvedere jsou hned 2-3 jako objevené malířky. Že u nás Amalie Mánesová tím to vlastně hasla. Dneska víme, že jich daleko bylo jich víc, jenomže prostě byly, nevědělo, nebyly pozorovány. Takže já si myslím, že na jedné straně teda Milena bojovala o to spolu s těmi ostatními, aby dostali, že ona píše už ve 20. letech Hochovi, píše, že by chtěla být zahraniční korespondentkou. Chtěla za to 3000 korun a chtěla žít v Paříži a v Berlíně a prostě odtud jako dělat prostě zahraniční korespondentku. No to nebylo myslitelné tehdy. Že? Takže vlastně odsoudili do té ženské hlídky, kde ona dělala, co mohla, a už to potom taky otravovala. A vlastně ona tu příležitost, skutečně ten talent svůj využit, dostala až od Peroutky v té přítomnosti, v tom 37. roce. Otázkou je, kdyby byla hypoteticky Milena Jesenská přežila Ravensbrück, co by nastalo tedy po válce a jakým směrem by se vůbec odvíjel její život? Protože ona měla celý život ambice napsat nějaký velký román, který vlastně napsala vlastně svým životem, když se to řekne tak nějak pateticky. To píše Bubr Neumannova. To píše Bubr Neumann ostatně. Ale já mám ještě takové, protože bychom možná taky měli nechat nějaký otázky. Ano, ano. Bych ještě ráda přečetla ten poslední dopis toho Ravensbrücku. Dobře, tak možná teď ty dvě otázky. Ty dvě otázky, no. Ta jedna je taková skoro banální, tak to možná ani neřeknu, ale zajímá mě to vlastně, co je pro tebe osobně takovým největším odkazem Mileny Jesenské dnes? Co ty považuješ za takový jako
podstatnější, největší. Být nepřizpůsobivý. Být nepřizpůsobivý. Potom... To je teďka tak jako řečeno, tak schválně. No ale svým způsobem ano, vždycky říkat nahlas to, co člověk cítí a za čím stojí. A to je nepřizpůsobivost. A já to říkám schválně proto, protože dneska je nepřizpůsobivost stigmatizována a my si musíme uvědomit, čemu evropská kultura děčí nepřizpůsobivým. A při vědomí té nepřizpůsobivosti, Mileny Jesenské, co si myslíš, že by bylo tématem nebo tématik psaní? Já si myslím, že ona by byla velice psala proti odsunu Němců. To by psala tehdy, ale to by psala v roce 2000, já mám trochu blázně, ale co by psala v roce 2014? To by mě jako, když bychom se přenesli do současnosti, co by taková, typus takové ženy, konkrétně Mileny Jesenské, co by asi mohlo být? No, já si myslím, že ona by psala sociální reportáže. Já si myslím, že ona by psala sociální reportáže a že ona by pracovala v novém prostoru. To si myslím, opravdu. No. Jenomže ona, no tak, že jo, nemusíme o tom hovořit. A je teda ovšem velice, velice zajímavý, že ten Peroutka, který měl takový strach, že nepřekoná tu nenávist k těm Němcům, a v tom byl velmi, velice, praxi, že on byl jeden z mála českých novinářů, který tu nenávist opravdu překonali a v tom dnešku vlastně vycházely ty reportáže Michala Mareše, že jako kritická konfrontace prostě s tím, co se děje v tom pohraničí, to byl Michal Mareš, a já si myslím, že by byla Milena taky tam prostě velice, velice intenzivně by byla dále o tomto psala. Já nevím, kriticky prostě, že by byla o tomto psala. Takže by skončila na Mírově. Takže by byla, ano, ona by byla, já myslím, že ona by byla 50. leta nepřežila. Záviš Kalandra, to byl kamarád, že? Který ho potkala ještě v Ravensbrücku v tom mužském táboře, ten Kalandra byl taky v Ravensbrücku, v tom mužském táboře, který prostě dělal ty stavební práce, tam o tom píše, že ho viděla. Nepíše to samozřejmě v dopise, je potřeba si uvědomit, ty dopisy z vězení jsou vlastně, tam je jak cenzura, tak vlastně autocenzura, protože ona nebude psát, dokud se jí slušně dařilo, tak ona třeba píše, jsem hubená, no, jsem hubená, vypadám dobře, jsem štíhlá, pohyblivá, mám dlouhé, skoro šedivé vlasy a jsem opálená od slunce. Je tady nádherný vzduch, kolem jsou lesy, šumí a voní. Myslím, že jestli jednou budu zase svobodná, to štěstí neunesu. No, tak to píše v roce, pravděpodobně tak v roce 1942 a 40, některé ty dopisy také nejsou datovány. No a v roce 43 to je poslední dopis, který je tedy její zachován. A tím bychom snad alespoň takhle jako skončili. Můj nejmilejší, a to je dopis psaný na stroji, protože ona zřejmě měla oteklé ruce, takže nemohla už psát ručně a na tom revíru byl psací stroj, který je dokonce na jednom obrázku, kde tam sedí ty gestapácké sestřičky a je tam jeden psací stroj, takže ona asi psala na tom stroji. Můj nejmilejší, jsem tak ráda, že mám konečně zase možnosti napsat delší dopis. Tyto těžké měsíce, to je podzim 1943, tyto těžké měsíce, které všichni prožíváme, ona se dotýká války, jsou skutečně těžkou zkouškou. Jsem ráda, že tě zase jednou mohu uklidnit. Jsem dobře pohromadě. Přímo cítím, že si děláš starosti, že na mě stále myslíš. Kolik lidí na světě to dnes dělá? Zase myslím na druhé. A přece každý den, každá hodina jsou lehčí, když člověk ví, ty jsi tady a myslíš na mne. My všichni samozřejmě musíme počítat s tím nejhorším. A nikdo neví, co s ním bude zítra. V každém případě myslí prosím tě stále na jedno. Miluji nevyslovitelně tebe a to dítě. Děkuji vám za každé dobré slovo, za každý balíček. A kdyby se mi mělo něco stát, můžeš být jist.
že jsem až do posledního okamžiku byla s vámi a že jsem si nedovolila žádnou minutu slabosti, protože na vás myslím. Myslím je na to, že se zase uvidíme. Nemám žádné jiné přání, než ležet u tebe v posteli a nechat se opatrovat. Víš, kdyby byla tělesně na tom tak dobře jako duševně, bylo by to jednoduché. Bohužel tomu tak zcela není. Není nutné si dělat starosti. Nejde o žádné bezprostředně nebezpečné nemoci, jen to velice trápí. Mám těžké revma v rukou a nohou. Ty si dovedeš představit, co to všechno znamená. K tomu mám těžký zánět močového měchýře, v poslední době spojený s pořádnými bolestmi v ledvinách. Potřebuji teplo, teplo, teplo. A je mi zima, zima, zima. Třesu se jako mladý pes, samozřejmě. Je to tady velice studený kraj, skoro žádné léto, stále chladno, tedy žádné vonící lesy, že? A jak pak potřebuji určité léky, které nemohu sehnat? Nevím, jestli ještě máš možnost je koupit, pro každý případ ti o tom píši. V případě, že bys je mohl poslat, pošli mi prosím urotropín, ampule v injekční formě a hroznový cukr. Taky jako injekce. Tuto kombinaci jsem dříve dostávala a dělalo mi to velice dobře. A pak něco to přenechám tobě, něco proti revma. Nemohu si tady dovolit stát se práce neschopnou. Dnes je důležitá každá pracovní síla a jen ten má právo žít, kdo pracuje. To je samozřejmé, je válka. Já tedy potřebuji něco, co by zmírnilo ty strašné bolesti. Už hrozně to bolí. Ale musí to být také něco, co se dává intravenózně, protože salicyl už například vůbec nemohu brát. Dělá mi to hrozné žaludeční a srdeční potíže. Jestli tedy něco seženeš, když ti to nebude dělat po žádné potíže, zabal to do malé krabičky a prosím nic k tomu a pošli to na jméno Margarete Buber, numer 4208, všechno ostatní je stejné jako u mne. Pak to spolehlivě a rychle dostanu. Jestli to půjde, bude to pro mě pomoc. Jestli ne, tak si můj milý, nedělej žádné starosti. Balíky chodí teď výborně a dobře zabalené. V létě jsme dostali všechno splesnivěle. Můj, ty bože, jak to bylo smutné. Zažili jsme takový hlad, to se vůbec nedovedeš představit. A pak, to čeká. A když balík přijde, můžeš jej vyhodit. To bylo tak smutné. Ty balíky jsou zkrátka zázračné a my na ně horečně čekáme. Je něco jiného být hladový a hladově 4 roky. Musím se ti přiznat, že jídlo pro mě hraje takovou roli jako nikdy. Někdy nemohu snést, když něco vidím, na co mám chuť. Totiž já to mohu dobře strávit, ale můj žaludek a slinivka to strávit nemohou. Člověk se zkrátka vůbec nezná. Někdy mám pocity, přání a myšlenky, že by se za ně loupežní, docela primitivní barbarský člověk nemusel stydět, ale já. Podaří se mi to sice vždycky zvládnout, ale jak je to těžké. Můj bože, velice ti děkuji, že ten nejhorší hlad neznám. Víš, ty si nedovedeš představit, co ty balíky znamenají. Není to jenom to jídlo, je to ta péče, něha a laskavost, která z každého balíku, toho balíku mluví, to má takovou hodnotu, jako jí mění. Blíží se už zase pomalu doba, kdy dostanu knedlíky. Obávám se, že teď je ještě moc brzy. Neděláte někdy pajšl, fašírku nebo karbenátky? Dala bych život za kus masa. Nebo tak, jako ty vždycky posíláš zelí v tom báječném papírovém kornoutu. Můžeš poslat trochu masa s vařenou rýží, nebo nudlemi, nebo něčím takovým a poslat to? Jenom si to nesmí nikdy dát do toho kornoutu teplé. Vajíčko natvrdo. Jistě také přijdou v pořádku. A neděláte nikdy tvaroh nebo domácí liptovský sýr? To je, jak si dopis svým způsobem. O tom není možný ani mluvit. To o tom není možný. Takže snad prostor pro otázky. Máme prostor pro diskusi.
Já si vždycky teďka vzpomínám na to, ty jsem nedávno četla od Boženy Komárkové, filozofky tedy česky, v jejich takovém svazečku jejich spisu, čemu nás naučila válka Arlet. To je její vzpomínka z roku 1960 na věznění. Ona byla odsouzená ke 12 letům žaláře a odbyla si tu celou válku a celá řada to byla taky, ona byla vlastně zavřena v roce 39, stejně jako Milena Jesenská, ale byla odsouzená a v té skupině, která byla odsouzená, to byly Moravané, tam byl třeba taky myslím, Úlehla tam byl a tak, a tam bylo asi několik řada, skoro polovina rozsudku smrti. Tenkrát to bylo 2042, teprve byl ten soud a to bylo po Heidrichiádě, takže to bylo neobyčejně přísné. A ona prostě popisuje takové neobyčejně upřímně, že když prostě přišly ty rozsudky a ona viděla, že teda ona není odsouzená k smrti, že v ní všecko zajásalo. Za to se teda samozřejmě stydí, protože tam jsou ti přátelé, kteří jsou odsouzeni k trestu smrti. A to jsem si říkala, takhle by byla mohla Milena napsat tu knížku. A nebo jak prostě to vězení se stane celým světem pro člověka, jak ten svět prostě kolem umírá. Že? A potom teda Božena Komárková říká totiž, co třeba psal potom Camus, že bychom měli pokleknout společně i s těmi naštěmi, kteří nás trápili a trýznili. A modlit se za odpuštění. I s těmi, kteří ten nás trápí. A to je obrovský, to Camus dokázal třeba taky, když psal o tom jednom fašistovi, že prostě ten etos toho našeho vzdoru je tak silný, že můžeme odpouštět. To teda, toho by byla Milena taky byla schopná. Takže, mám ty slovo. S dovolením, nevím, jestli jsem něco přeslech a přiznám velké nevědomosti. Jak nakonec teda Jesenská zemřela? Jak zemřela? Tam přišel potom do Ravensbrücku přišel doktor Traite. To byl gynekolog, který, jak se říkalo, že znal profesora Jesenského. On dokonce tam jako byla taková, jako že u něho studoval. A ten Traite byl prostě přece jenom, sice to byl taky členem SS, ale byl to přece jenom člověk, který zlepšil tu situaci na tom revíru. A on pravděpodobně, on byl totiž tady určitou dobu v Praze, v lazaretu, ale potom se ukázalo, že jako gynekolog v tom lazaretu není tedy velice platný. A já se domnívám, že ten Traite pravděpodobně, že když byly nějaká ta těžká obličejová zranění, protože ten Jesenský byl v tomhle kapacita, tak se domnívám, že pravděpodobně si žádali Jesenského, aby třeba přišel tam do toho lazaretu německého jako na poradu nebo něco takového. A že on tam určitě teda šel, protože si sliboval nějakou pomoc pro tu Milenu. A že tam toho Traiteho asi pozná, to je taková hypotéza. V každém případě se tam to na tom revíru s tím příchodem toho Traiteho ta situace zlepšila. A on si zřejmě té Mileny jako určitým způsobem vážil a tady mluví ona už tom, o těch ledvinách, že jí to bolí. A ona měla zanícenou ledvinu a Traite se rozhodl k operaci a že jí tu zanícenou ledvinu, kde už teda nebylo pomoci, že jí to víme. A ta operace se podařila, ta ledvina byla opravdu zhnisaná hluboce, ovšem vlastně už nebyla v pořádku i ta ledvina druhá. A on ji teda zaoperovala, byla to prostě jeho veliká ctižádost se naplnila. A když jí se dali transfuzi, tenkrát se transfuze nedávaly z konzervy, ale prostě se jenom našel vhodný dárce a tomu ten prostě dožíli, se to prostě takhle praktikovalo. A on, protože byl tedy gynekolog a nebyl žádný velký odborník, tak Milena dostala krev od jedné dárkyně a to jí velice pomohlo. A ona potom ležela asi 8 dní na tom revíru po té operaci a on při jedné vizitě zjistil, že prostě je taková nějaká bledá a že jako prostě takhle a rozhodl se pro další transfuzi. A protože tomu dost dobře nerozuměl, tak se rozhodl pro transfuzi od stejné dárkyně.
A tam se samozřejmě za těch 7-8 dní se vytvořily ty antilátky, ten krev. To znamená, že ona dostala prostě znovu krev od téže dárky. To byla nějaká polská dívka, která tam pracovala v kuchyni. A to znamenalo okamžitě anafylaktický šok. Že? Protože tam ty bílkoviny začaly proti sobě reagovat, protože tam se vytvořily antilátky v té krvi. Takže vlastně ona zemřela na anafylaktický šok. A tenkrát tam vlastně, že tam byla Nedvědová Nejedlá, tam byla taky jako lékařka od toho roku asi 43 a ta se tedy snažila všemi možnostmi, které byly, to se dává kalcium a ještě prostě celá řada, co tam prostě bylo, se snažila ten potlačit, ten anafylaktický šok. To se samozřejmě nepodařilo, ani nemohlo podařit, takže Milena Jesenská potom vlastně zemřela na ten anafylaktický šok. Že ona by byla pravděpodobně, asi to stejně nepřežila, ale zemřela fakticky na anafylaktický šok. A to potom prostě, Trajte potom spáchal sebevraždu, protože byl postaven před soud, spáchal sebevraždu v cele a Nedvědová Nejedlá mu vlastně tohle velice vyčítala při tom procesu jako svědkyně, že svým způsobem zavinil smrt Mileny Jesenské, což není vlastně úplně teda jako úplně přesný. On teda ji neusmrtil, ale prostě svou neznalostí se na tom vlastně to určitým způsobem způsobil. Tam je to taky zajímavé, že ta Nejedlá by vlastně patřila k tomu mezi ty dogmatické komunistky, ale ona potom v těch 70. letech napsala Slávce Vondráčkovi, kdy říkala, oni velice spolu diskutovali s Milenou Jesenskou, když Milena Jesenská pracovala na tom revíru také, jako, protože vedla kartotéku pohlavně nemocných vězenky. A takže velice diskutovali o socialismu, komunismu, o prostě straně a tak dále. A že ona s Milenou často nesouhlasila, ale že si ji vždycky vážila. A že dneska jí dává za pravdu. A že Milena Jesenská měla víc pravdy tehdy než ona. Ovšem říká velmi zajímavě, argumentuje, že prostě to, že Milena velmi otevřeně mluvila o tom, co se stalo z komunistické strany, jako prostě podlehla tomu stalinismu, tomu roce, že se dostala na tu stalinistickou stranu. Takže vlastně pro řadu těch vězenky byla ta víra v ten Sovětský svaz prostě životodárná a víra v tu ideologii, že byla něčím životodárným. Co kdyby se jim bylo vzalo, že Milena byla v tomhle ohledu vždycky pro pravdu a vždycky prostě pro otevřenost, takže by je to bylo ohrožovalo na životě. Protože by byli ztratili prostě to, čeho se drželi a co je udržovalo při životě. A to je, myslím, argument velmi správný, velice správný, protože vlastně vidíme, jak ta Milena velice lpí na tom vztahu k té rodině a jí drží ta láska k té Honze v tom životě, v tom lágru a k tomu otci, že? To jí drží. A když já čtu dopisy svého tchána ze zajetí po druhé světové válce, tak tam taky vidím, že ho prostě držela tedy láska k rodině a víra v Boha. Že to prostě ty dopisy jsou plné lásky k rodině a víry v Bohu. Tak si myslím, Boha, třeba Boženu Komárkovou taky víra. Hluboká náboženská víra vydrželi v tom vězení při životě. Mně to třeba říkal Smrkovský, mi to říkal, když jsme psali s Vladimírem Janovicem knihu Převoj. Teď jsme se ptali, čím jste se držel, a on říkal, že jsem se držel, že jsem myslel na rodinu. Říkal to Kalista taky, který měl teda tvrdý výslechy v 50. letech. Říkal to Kalista taky, že já jsem se držel láskou k rodině. To je prostě jenom takový dodatek. Takže to je, když jste se ptal na tu smrt Mileny Jesenské, tak to je tedy to vysvětlení ještě s takovým teoretickým tím. Takže jestli jsou nějaké další připomínky, kritika, dotazy, tak jsme tomu otevřeni. Já bych se ptal, jak to bylo s pobytem v Lázinci s Mileny Jesenské, že to vlastně zavinilo, že jsi tam dostala? Prosím? Myslíte v tom roce 17? No, to souviselo vlastně s tím jejím vztahem Polakovi. No, to byla nějaká diagnóza morální
Insanity. Jaká už tehdy prý dost skurilní metoda a diagnóza. Ano, morální insanity. Prostě neznalo, nerespektování a neznalost morálních pravidel. To byla ten vztah Emily Jesenské k Ernstu Polakovi, a tam, který Polak byl žid, a to prostě bylo pro profesora Jesenského něco naprosto nesnesitelného, aby jeho dcera měla vztah k židovi, protože on byl český nacionalista, takže prostě pro něho to bylo jako hrozný. A takže on se snažil, aby ona prostě ten vztah přerušila. A to ona nechtěla, ona samozřejmě, to byl velmi vztah velice empatický a velmi exaltovaný. A on potom, když už to nemohl nějak prostě zvládnout, tak jí nechal prostě převést, násilím sebral jí doma a nechal jí násilím převést do Veleslavína, což bylo takové sanatorium jako psychiatrická taková léčebna to byla. Tam byla potom taky paní Masaryková, byla taky v tom Veleslavíně. A tam jí prostě internovat a vždycky tam přijel a řekl, vzdáš se Polaka, a když řekla ne, tak řekl, tak tady zůstaneš. To se vyprávě, jo, tak tady zůstane. To mluví o tom, o tomhle mluví Evžen Klinger v tom, co psal té paní Sadat Ponel, že vždycky tam přijel a řekl, vzdáš se ho? Ona řekla ne. No ale pak byla plnoletá, takže on už to prostě nemohl držet. Ona Milena byla zase takový člověk, ona si dovedla získávat lidi, takže ona si získala i tu sestru jednu a dokázala prostě jednak psát Polakovi a jednak prý, tam byla taková zahrada a tam byla taková vrátka, takže chodila i do města potom, jo, že unikala z toho, takže pořád ten vztah udržovala. Tam byl samozřejmě, ona čekala dítě s Polakem, a nechala si udělat potrat a téměř vykrvácela a v tom posledním okamžiku tam přišel otec a jak si svým způsobem zachránil profesor Jesenský jako život, že tam prostě zasáhl. No a to byl taky jeden z těch důvodů, no a potom vlastně tedy ona se dostala, otec svolil k tomu, aby ona si tedy toho Polaka vzala, dokonce dostala výbavu, ale podmínka byla, že musí odejít do Vídně, že prostě musí z té Prahy ona zmizet. A je potřeba říct, že o tom Polakovi ta Brnová taky píše špatně, ale on se opravdu choval velmi, velmi slušně. Velmi slušně. A je to zajímavé, v té knize Ginny Kaus, která byla mileněnou přítelkyní ve Vídni, tak tam jmenuje se to Zamilování, a není to přeložené do němčiny, a tam je taková partie, kdy vlastně teda ten Polak mluví o tom, že nabídl, když prostě zjistil, že je s ním těhotná, že tý Tereze, tom, ten Hartmann té Tereze v tom románu, že jí nabídl sňatek. A že ji potom našel po tom potratu, jako, protože ona nechtěla, aby si ji vzal proto, že s ním čeká dítě. To bylo pod její důstojnost. Jak si pod její důstojnost a pod to její velikou lásku k tomu Polakovi, na které ona byla velmi vázána, teda velice vázána. Tady jinak bych možná ještě mohla zmínit interpretaci Jaroslavy Vondráčkové. Milena je v sanatoriu ve Veleslavíně. Falešné směnky v tom byly nějaké menší krádeže z pronevěry dluhy. Tak to je jenom takové doplnění. To píše, Jaroslava Vondráčková vlastně. No, ona tehdy, to je pravda, že ona vyhazovala, ona psala ty směnky prostě, které potom přicházely Jesenskému a ten je měl platit. Ale to bylo tenkrát dosti obvyklé, že rozšoupnutá mládež z takových bohatých měšťanských rodin na účet rodičů vyhazovala peníze, takže bývaly inzeráty v novinách, že ti otcové oznamovali, že za toho syna už nic, většinou za syna, že nebudou nic platit, a tady to byla tedy dcera. A myslím, že taky ten Jesenský psal, že už teda za tu dceru nebude žádné směnky platit a žádné dluhy platit.
Polak taky platí. To je totiž to, že Milena Jesenská na jedné straně byla vykreslená jako taková Můza Kafková, jako takový anděl, ale jako i ty anekdoty kolem z toho mládí Mileny Jesenské jsou taky půvabné. Třeba její dcera, když tady píše o těch ponožkách, já nevím, jestli... No, ty krásné ponožky. To je krásný. Ple prádelníké skříně provokovaly Milenu, její přátelé byli zásobeni prádlem a šatstvem, daleko chuději. A tak se jednou stalo, že starý pán na svém asistentovi poznal své ponožky podle výstředního dandiovského vzoru, který přece jenom nebyl po Praze tak docela běžný. A to je kouzelná historka. Milena, když už dávala to nejlepší, ale starý pán si zakládal na tom, že se nedá tak snadno vyvést míry, což jako patřilo k tomu, a řekl: pane kolego, co máte s mou dcerou, mi není známo, protože nikdo neuznal za vhodné mě o tom informovat. Ale teď, ať už je tomu jakkoliv, byl bych vám povděčen, kdybyste s mými ponožkami zacházel tak, aby mi váš vztah k ním zůstal stejně utajen, jako je mi utajen váš vztah k mé dceři. Tak to je takový dodatek. To byla ta Fouska, myslím, že to byl. To byla ta Fouska. Tak to je takový jako dodatek k tomu mládí Mileny Jesenské a k morální insomnii, což bylo už tehdy velmi... To byla oblíbená pravda, že tenkrát vlastně, tenkrát to byla taková, někteří ti otcové tyhle, třeba toho, ten profesor Gross, který byl dokonce profesorem na pražský německý, tomu Otto Grosse taky nechal do psychiatrické léčebny. To byl takový prostě obvykle řešení. Ale ještě myslím možná k té Plamínkové. Já si myslím, že prostě tam bylo neporozumění generační, že ty dívky prostě se cítily, že dosáhly a oni to žili, když to Plamínková vlastně byla ta politička, která to prosazovala na té politické rovině, tu rovnoprávnost, že? Která třeba viděla tu problematiku toho, že se potom zase ženy ve státní službě nesměly vdávat, že? To se taky potom chtělo obnovovat a nacisty to fakticky potom obnovili, že? Že dané ženy musely z práce, to už teda Plamínková s tím neměla nic, ale že ty mladé ženy toho ročníku, těch ročníků 90-95, že byly prostě takový jako v té avantgardě a tím moderním stylem života, že prostě i když viděli, že všecko není, tak, že to necítili jako diskriminaci, když to ta jako politička to velice viděla z toho politického zřetele. To si takhle vysvětluji, já se tím musím ještě se tím musím zabývat, protože to je naprosto nový poznatek. Že měla Plamínková něco proti té. Ona tam vlastně vůbec to je zajímavé, že v té první republice tahle generace těch lidí narozených v těch 70. letech vlastně hrála i v té politice velkou roli. A když to vidíme třeba u té Milady Součkové a u Mileny, to nebyly nacionalisty, to byly české patriotky, ale nebyly to nacionalistky už. Protože tam už to prostě ta česká emancipace byla v těch 90. letech de facto ukončená. Protože jsme měli kulturu, měli jsme instituce, měli jsme školství, měli jsme české vysoké školy, měli jsme už kapitál, že? Už český kapitál byl poměrně silný. Měli jsme Národní divadlo, ta národní emancipace už byla vlastně dokončena. A v tomhle žila ta mladá ženská generace také. No. Třeba ta Milada Součková tam píše krásně v té jedné povídce, jak je u toho Severního moře a to zrovna začíná ta první světová válka a tam si všichni ti lidé u toho moře si na ty svoje bunkříky, kde se chrání proti tomu větru, dávají svoje vlajky. Že? A ona teda vlastně, tak jakou tam ona má vlajku dát, že jo? Ona teda je Rakousko, je to, tak ona teda uvažuje si, a ta rakouská vlajka, ona by tam dala, ale ví, že z toho národního hlediska se to nehodí. No? To je velice, velice klasický postoj. Možná mám ještě prostor pro jednu otázku, kterou bych chtěla zeptat. Vy se soudíte toho doktora Jesenského jako antisemitu? To určitě ne. On jako z nějakého takového měšťanského hlediska prostě... Protože tady ta symbioza toho židovského etnika byla úplně normální, že v Praze. No právě. Takže mi to připadá na to, že on byl nakonec
tak výborný odborník. Mně to připadá u něho strašně zpátečnické, že tady tu věc nemohl u té Mileny snést. No, možná, že mu prostě ten plat prostě vadil, protože ten plat byl bohem. A to všechno souviselo s tím, že ta Milena žila velice takovým tím, to, že nezdory, že jo, takovým tím životem té ženy z té zlaté mládeže pražské. Takže to tomu profesoru, on by býval, byl chtěl z ní mět lékařku. Ona byla taky zapsána čtyři semestry byla zapsána na medicíně. A říká se, že mu asistovala taky. Ale to nebyl ten její přístup ke světu. Prostě to nebyl její přístup ke světu. A ona se také říká, že, teda to píše taky Jana Černá, že když potom Klinger odjížděl do toho exilu, že a Klinger byl také Žid, takže že starý pán Jesenský mu dal všechny svoje devizy, co měl, a zlaté hodinky, aby tam nezašel. To zase je, to zase, on asi měl takovou animozitu. Já bych taky neřekla, že já bych ho nepovažovala za antisemitu. Jo, řekla bych, že, prostě, že to byla taková situace, že on byl národovec, tak by byl chtěl, aby si vzala českého vlastence. No. Ten tam končí. Ten tam končí. Tam už dál nic prostě není. Bohužel. Taky toho lituji. A nějaké texty těch motáků, to nejsou? No, ty texty, já jsem ten obsah jsem prostě, ten obsah jsem těch textů jsem jako vlastně. Ten vlastně tam ten jeden o těch, ten je velmi špatně čitelný, kde je o té samotě a tak dále, to jsou prostě skutečně svým způsobem jenom jednotlivá slova, řada věcí se tam nedá prostě přečíst. Já vám to můžu třeba ukázat, jak to vypadá. Podívejte se. To vypadá takhle. No, to se člověk dešifruje slovo za slovem. To je ten první, kde právě je tam o té, ty jsou taky český, to jsou jediný, že je to jako v košíku, že nedá se. A zajímavé je ovšem to, že třeba ta Hana Housková píše, že Milena se z toho Drážďan vrátila ve velmi špatném zdravotním stavu a ona tedy vlastně si vzpomíná potom na to, že se není vůbec vidět ven. Jsem hrozně, jsem ale taková jako na to, vidíte to, já to sama taky čtu těžko, že se stěhuju ze Slamníku na Slamník, hrozná samota, opuštěnost, rok života za setkání s Honzou. Obětovala bych rok života za a ona taky potom třeba tady vzpomíná, velice jsem že už brečet už jsem docela tupá, brečet už skoro nedovedu. Ona tady se zmiňuje o té smrti té Růženy. Ještě jsem nepochopila, že už nevidím nikdy, že už Růženu neuvidím. Ale jsem vyčerpala jsem všechno míru bolesti. Mám prostě různé srdce, mám zlomené srdce. Ne, už dost, ale jen jedno, že nemůže zapomenout na to, jak viděla ty německé antifašisty, jak je deportují zpátky do Sudet. To tady říká a pak se zmiňuje o tom Peroutkovi. Peroutka říká poslední noc, když jsme spolu chodili, než byl zatčen, Bože, jak já se zbavím té nenávisti. A přece v tom Německu jsem poznala skvělé a laskavé Němce. Můj vyšetřující soudce byl nádherný člověk a svoji tedy tu dozorkyni jsem
se budu milovat jako svoji sestru. Tak to jsou takové prostě jednotlivé věci, to je fakticky opravdu jenom se to a nepodařilo se nám to vůbec ještě zlepšit. Zkoušeli jsme všechno možné, abychom to zlepšili. Zlepšili to prostě tu možnost to číst. V těch dalších je to o něco lepší, protože tady píše vlastně, ale už potom o té Charlotte Kreissigové, a potom píše o tom, že o tom, co by potřebovala, a píše prostě text toho dopisu té Charlotte Kreissigové. My jsme hledali, myslím, bychom jí byli rádi prostě našli i toho Ryseho, toho, ale nepodařilo se nám vůbec nic víc najít. Od toho Ryseho existuje prostě takový svazek, od toho vyšetřujícího soudce. A on byl teda členem od roku 1937, byl členem NSDAP, byl považován za loajálního a v tom Lipsku byl vlastně v těch Freikorpsech v roce 1920. A je otázka vlastně, víc o něm nevíme, on zemřel už v roce 1944, měl nějaké dítě, ale nepodařilo se nám prostě najít paní Sakové z Drážďan té věznice, toho lidového soudu se nám nepodařilo prostě najít další stopy. Takže to otázka, jestli to byl ještě takový ten solidní právník, jo, který prostě držel ty zákony, ale jestli on se zasadil o to, že ta Milena nebyla postavena před soud, tak je to vlastně velice problematická zásluha. No, kdyby byla ona se dostala do toho vězení, byla by možná přežila. No, byla by možná přežila. Takže to je tak jako... Ale viděla jste ty, jestli se chcete ještě podívat, tak tady ten další je o něco lepší. Já to se pokusím zvětšit. To už je čtené. Ano. Ještě... Já jsem se na závěr chtěl zeptat, co se to netýká teda tématu Milana Jesenská, ale tím, že píšete knížky, které se týkají odsunu Němců, my jsme ty knížky od vás četli, jestli, říkám, ten dotaz se netýká tedy Milana Jesenské, jestli plánujete nějaký večer diskuzní v této tématice, protože bychom se tady rodina rádi možná zúčastnili takového večera, který by byl na téma, který jenom okrajově tady zaznělo samozřejmě, ale vím, že se tomu dlouhodobě věnujete. Když mě někam pozvou, tak ráda. Tak ráda, protože svým způsobem vás... Prosím. Vás pozveme teda k nám, domů to lidi. Dobře, velmi ráda, protože vlastně mě to leží na srdci. Mně to leží dost na srdci a velice mě leželi na srdci ti sudetoněmečtí antifašisté. Ti mě velice leželi na srdci. A ty vlastně ano, oni mají za sebou dvě historické porážky a ti, co šli do NDR, tak mají za sebou tři historické porážky. A kdo tohle má v životě unést? Kdo to má unést? Že? Oni opravdu se zasazovali o tu republiku, my můžeme mluvit o německých Čechoslovácích. To jsou němečtí Čechoslováci, jo? Kteří stavěli pevnost, pomáhali stavět pevnosti. Že jo? Který třeba ty děti z těch antifašických rodin tahali po schodech dolů. Že jo? Ostatní hnanoští spolužáci. A pronásledovali je, tloukli je a tak dále. Zažili, i ty děti zažili mnoho, ti rodiče prostě byli taky prostě pronásledováni. A potom tedy vlastně před tím záborem oni utíkali hromadně, tedy ti antifašisté utíkali hromadně do vnitrozemí. Byli někde přijati velmi dobře, někde tak dobře přijati nebyli. A třeba tak dobře přijatí nebyli. A potom, když přišlo k obsazení 15. březnu, tak vlastně celou řadu jich sbírali a posílali je zpátky. Často proto, že si Češi neuvědomili, co je čeká.
A je čekali opravdu, teda, to byla ulička Pohany, když oni se vraceli třeba do toho Chebu, nebo když se vraceli tady do těch, k tomu Liberci, tam, tak prostě to byla, prostě těm vyhrožovali, řvali na ně, je tloukli. Třeba hned je vzali, když přijeli, tak je hned vzali a odvezli do Dachau, ty muže. Nebo zavřeli ty ženy. To je celá řada případů takových. Že? A to byli vlastně, oni potom, no, tak, a oni prostě potom teda ti antifašisty dělali to, co se neuznává jako odboj. Protože oni, většina jich nestřílela a nevyhazovala vlaky do povětří, protože to ani nemohli, ale pomáhali zajatcům, pomáhali vězňům, kteří tam byli, jak mohli. Že? Protože to pohraničí, to si je potřeba představit, to pohraničí bylo plno lágrů. Jo? S těmi polskými, německými, polskými, ukrajinskými, ruskými deportovanými, jo, to, že, na práci. A ti tam prostě, a těm oni pomáhali opravdu velice, že jim dávali, že jim prostě třeba chleba podstrkovali přes plot, nebo je zvali je tak, aby prostě třeba jako v neděli, jako aby jim pomáhali uklízet. A přitom jim dali čaj a kafe a prostě jim prostě pomáhali. A víte, tahle pomoc je strašně důležitá, protože udržuje humanitu. Já vím, že ta jedna, ta říkala, potom tam jeden v tom, to bylo, tam prostě našli potom, prostě upozornili je na to, že tam prostě ve sklepě, že tam něco se děje. A tam byli zavření zajatci, teda vlastně Židé z transportu. Židé z transportu tam byli a bylo jich tam, oni dneska neví kolik, by to jich tam bylo 25 nebo 40. A ti antifašisté se tam teda dostali, ti němečtí hlídači už byli pryč, ti utekli a oni si je všichni rozebrali do těch nemocnic, do těch domovů. A ta paní mi říkala, a nikdo z nich neumřel. S takovou hlubokou radostí a nikdo z nich neumřel. A tam existovaly potom ještě s tím jedním Polákem, tam existovaly potom ještě dlouhou dobu kontakty s nimi. I s těmi třeba i s těmi Rusy, pokud to šlo, jo? Pokud to šlo, potom už to třeba nešlo. A to jsou prostě takoví lidi, kterých já jsem si tak strašně vážím. A tak prostě opravdu, že a teďka oni umírají jeden po druhém. No ale aspoň to, víte, a v tom Německu, tohle, ta sudetoněmecká otázka, tím, že jsme v té Evropě a tak to nastalo takový jakýsi, že už to nejde, tak všecko jako. Ale třeba o těch antifašistech německých v tom Německu nechce nikdo slyšet. To nechce nikdo slyšet, protože celý ten narrativ je takový, že ti Němci tady byli tak utlačováni, že museli se dát k Henleinovi a museli chtít zpátky do Reichu. A teďka tady máte skupinu, teda menšinu, ale takových 10% nicméně, kteří se chápali jako českoslovenští Němci. To znamená, že a to už Milena teda vypráví v těch sudeckých reportážích o tom, že ta etnie německá je rozpolcená. Jo? Že? A to prostě se nechce slyšet v Německu. Musím říct, že si to nechce pořád slyšet. Že to, co teda ten Paroubek na to dal těch 30 milionů, že to prostě jako, to prostě nikde to jako velice prostě nebylo hodnocené. On dostal teda cenu, dostal odměnu, jakšovu cenu dostal od Selbierovy obce, ale třeba v tisku, že by byl nějaký veliký, prostě to ne. To mě štve teda upřímně, že to je velice. To si myslím, že to je velký nedostatek. Že to nechtějí slyšet. Že ten narrativ v tom západní Německu je ten narrativ, je tak prostě, ten je tak jako vrostlý do té společnosti, že teda s tím bojovat je hrozně těžký. A zase v té bývalé NDR, tam oni vlastně tu celý ten antifašismus prostě zdiskreditovali tím, že říkali, že Berlínská zeď je zeď proti fašismu. No. Takže tam prostě jako nechci. Takže já říkám, velice ráda, ale někdo mě musí někam pozvat.
možná jestli, tak děkujeme za pozornost. Takže vám děkujeme za zájem.